Po desáté se Tomáš Tomeček se svým týmem vydal závodit na Africa Eco Race. Na rally, která navazuje na původní rally Dakar Thierryho Sabina. A po druhé si flotilu Tomečkových Tater prohlédli davy fanoušků při noční zastávce na pražském Zličíně. A pak už se jelo přes Rozvadov do Německa a Francie na přejímky do přístavního města Menton. Letos největší sestava, jaké jsme teda sestavy tady? Tak jsme v té sestavě tři balečka, jeden doprovod, jeden závodák. Je to nejvíc aut, co kdy jelo jako v našem týmu. A vlastně já patřím do závodňáku, Láďa Lála a Polda Paďor do bílýho balečka, Petr Foltín a k němu přisedne, myslím, že to je Nikola nebo Dominika v Mentonu, to je další balečko. A Milan Křístek s Nilsem, který taky se k nám připojí v Mentonu, tak to je další balečko, takže je to hodně. No. Znamená to taky, že máš s sebou o to víc náhradních dílů? No ano, doprovod je naložený plně náhradníma dílama, náhradníma pneumatikama. Máme hodně olejů, hodně brzdového obložení a tady těch věcí. I máme i tu hřídel, co nám prosklá loni, takže snad se nám tady technické problémy vyhnou. No. Kolik nám ještě zbývá do Mentonu? Podle všeho ještě 600 km nebo 700 km. No. To snad bychom ještě měli tak do půlnoci zvládnout. No. Administrativní a technické přejímky trvají dva dny a Tomeček je obvykle absolvuje mezi prvními. Také letos všechno dopadlo dobře a do závodu bylo převzato všech pět týmových Tater. Z československého pohledu je milé, že se Africa Eco Race opět účastní oba sympatičtí slovenští závodníci na motocyklech Ján Zaďko a Martin Benko. Africa Eco Race jde nahoru. Pořadatelé posunuli termín do nového roku, ohlásili 70% nových tratí. A prostor v předstartovním bivaku pomalu přestává stačit. Well, obviously the race is growing year after year. We're having more and more people. So we need to keep up with this. Our medical and all our staff is growing. The overall participation grew by 30%. On the bike side and on the SSV side, we have much more people. It's a very nice thing. Fifth year from Monaco, fourth year in Menton. Now the race has really got his identity, and we're really happy with it. Rekordní čísla zaznamenala také kategorie kamionů. Těch bude závodit 14. Ale jen Tomáš Tomeček bude sedět v kabině sám. What do you mean about Tomáš Tomeček as a solo driver? That's my friend. Tomeček is a very, very nice guy. He talked not so much, but always I walk to him and we talk with each other. And I have a lot of respect for him as a person and how he drives. When I drive behind him in the dunes, it's amazing what he can do with the truck. And that he goes stand alone is amazing. I have a lot of respect for that guy. Yeah, but he can do that. He's an excellent navigator and he can drive also in a truck very good. So I think when he stays out of problems, it will go good. You're alone, eh? So when you have to stay in tires or something like that, it takes him a lot of time. But we drive with two passengers, so the driver and the co-pilot. The most trucks have three people, and I have no mechanic. So we have similar problems when we'll see. Eh? Holandské posádky bude v Africe kromě Ada van Velsena a Johana Elfrinka ještě zastupovat William van Groningen. Z Belgie dorazili rychlí Igor Bouwens, nestárnoucí Noel Essers a Patrick Hilleváre. Za volanty speciálů ruského týmu GAS usednou Boleslav Levický a Alexej Chlebov. Dva kamiony přijeli z Maďarska. Stálici Africa Eco Race Mikloše Kováče doplnil Karoli Fazekaš. Polsko bude zastupovat kamion pilotovaný Gregořem Baranem. Dva poměrně exotické traky do závodu vysílá Francie. S Renaultem pojede Jean-François Delaval a s trialově vypadajícím manem Daniel de Istre.
České fanoušky bude především zajímat Tomáš Tomeček a jeho oranžová Tatra. Můžeme na závěr nějaké pozvání lidem, co mají čekat, prostě proč mají sledovat Afrika jako race letos? No hlavně především proto, že ten celý závod končí v Dakaru už u Rudžového jezera. Jo, že ta výsledek bude, doufáme nějaký, jo, jestli dobrý nebo špatný, to se uvidí. A myslím, že všichni se tady jako sejdeme s tím, že chceme dojet jako do toho mytického dakarského cíle, což je ten Rudžové jezero v té hlavním městě Senegalu, a to je ten Dakar. Jo. Skutečný Dakar. Jako.